Ahoj, tady Korejmach, vítám vás u nového videa, u nové prezentace, tentokrát na téma šamanismus, což je téma, o které jste mě žádali už několik let zpátky a pořád mi tak nějak viselo v šuplíku a v tom mém seznamu budoucích videí, takže jsem se rozhodla, že se teď do něj pustím a trošku vám o šamanismu z mého úhlu pohledu něco povím a třeba vám doporučím i nějaké další zdroje. Částečně bych právě tím mohla nyní začít, jelikož v době, kdy jsem začala připravovat toto video, tak na kanále Mikyho Rozumy vyšlo úžasné video o šamanismu, na které určitě odkážu dole pod videem, tam najdete link a můžete si ho shlédnout také, určitě vám ho můžu doporučit. Pro začátek bychom se měli podívat na rozdíl mezi šamanismem před několika desítkami tisíc let a šamanismem dnešním. A rozhodně ten původní šamanismus vypadal poměrně jinak a byl orientovaný spíš na celou komunitu a ten člověk byl opravdu jakoby jedním vyvoleným a neprocházel si úplně příjemnými časy, jak se podíváme později. A zatímco dnešní šamané a vlastně pokud se nejedná o ty původní šamany opravdu v tom šamanském učení, ale šamany, se kterými se můžete běžně setkat dnes na nějakých seminářích v rámci České republiky nebo i Německa či Irska, tak tito šamané jsou obvykle lidé, kteří určitým způsobem vizualizačně nebo astrálně cestují pomocí bubnu a může se takovým šamanem dnešní doby stát v podstatě úplně každý a je to obvykle cesta tak nějak do sebe, pro sebeléčení a spíš než, že by to byla cesta, ve které se ten jedinec obětuje pro komunitu. Původní šaman byl v podstatě kouzelník, který léčil, věštil a komunikoval s duchy skrze trans a extázy a prováděl třeba nějakou primitivní magii. A nebyl vždy takový šaman zároveň medicinmanem. Možná jste slyšeli o něčem jako medicína. A medicinman léčí pomocí sugestce a bylin. Ale tedy každý šaman nemusel nutně být i medicinman, ale zároveň mohl. Takový původní šaman obvykle podstupoval pro svoje extáze a extatické stavy a dosti hrubé věci, dosti destruktivní jednání právě pro prohloubení svých vizí a proto, aby se mohl spojit s takzvaným spodním světem. Ke světům se dostaneme za chviličku. A k tomu destruktivnímu jednání mohlo patřit hladovění, tanec, který pokračoval tak dlouho, až došel určitých křečí, zatímco dnes s bubnem občas tančíme, ale obvykle ty šamanské cesty se provádí v sedě, případně v leže. A také se používaly různé nápoje a různé drogy, které vlastně měnily ten stav vědomí a dováděly toho šamana až v podstatě na okraj smrti. A díky tomu, že on se vlastně dostal na okraj smrti, tak tím se on přehoupil přes nějakou tu linii, přes nějakou tu hranici světu, případně spirálu světu, jak se opět podíváme za chviličku. No a mohl se třeba také vrhat do vody, do ohně, mít záchvaty podobné epileptickým záchvatům. A tak podobně. Ne žádné velmi příjemné posezení v teple v nějakém studiu s příjemnou meditativní hudbou a bubnováním do jednoduchého rytmu. Nicméně bubnování tedy bylo součástí šamanské praxe tehdy a je součástí šamanské praxe i dodnes. A právě je to jedna z těch takových jemnějších cest, respektive fyzicky nedestruktivních cest pro dosažení určitého transu a dosažení určitého cestování, případně určité extáze, pokud máte schopnost nějakých hodně hlubokých prožitků a pokud opakovaně cestujete na stejná místa a prohlubujete ten svůj zážitek praxí a trénováním. Při bubnování se vlastně naladíte na ten rytmus a tím, jak se toho rytmu chytíte, tak vlastně jedete na koni rytmu právě do té určité vizualizace a do toho svého vnitřního světa, potažmo do spodního světa. Obvykle se používají čtyři jasné údery, které oddělují začátek a především konec onoho
bubnování. A ve chvíli, kdy se spojíte s nějakými duchy nebo se dostanete do nějaké přírody, a do nějaké další dimenze, řekněme, a pracujete tam nebo meditujete tam, nabýváte tam určitého zážitku a určitého vědění, tak je pro některé trošku nebezpečné, že by se tam mohli určitým způsobem zaseknout a ztratit. Proto existují čtyři jasné údery, se kterými vlastně se ukončí tato část a pak se vydáte zpět stejnou cestou, jakou jste přišli, a na závěr se opět těmi čtyřmi údery opravdu jako ukončuje celý ten rituál toho bubnování, té jízdy na koni rytmu. A takže ty liminární fáze jsou právě oddělené bubnováním. A vaše cesta by měla vždy mít nějaký účel. Vždy jdete do toho spodního světa za tím, abyste získali nějaké léčení, vědomosti, zkušenosti, setkali se třeba se svým totemovým zvířetem nebo s nějakým duchem předka. Vždy by tam měl být účel, jelikož bezúčelné cestování vás může zavést do různých míst, kam se vlastně nechcete úplně dostat. A cestuje se tedy, jak už jsem zmínila, obvykle jen do nižšího světa. My lidé žijeme ve středním světě, a kde vlastně zároveň se můžete setkat s různými duchy, kterými mohou být různí dvojníci, různí milenečtí duchové a duchové, se kterými můžete se spojit nějakým paktem, který jako obvykle vám nedoporučuji. Jsou zde ale také ochránci, průvodci, řekněme nějaký váš anděl strážný nebo typ Filgi, pokud se odkážeme na germánskou mytologii, ve které vlastně šamanismus určitým způsobem existuje ve formě sejdrové magie, nebo existoval ve formě sejdrové magie, určitě některé prvky se tam podobaly. Do nižšího světa poté sestupujeme, aby jsme vlastně tam mohli promlouvat s nějakými svými spojenci, získat sílu a léčení. A můžeme tam najít svoje totemy, můžeme tam najít své předky, jak už jsem zmiňovala, ale také tam můžeme pracovat s nějakými svými stíny. Takže ten nižší svět můžeme vidět zároveň vizualizačně i jako náš určitý vnitřní svět, ve kterém jsou různé tyto prvky, ke kterým se můžeme obrátit nějakým způsobem. A zároveň z toho nižšího světa právě všichni ti duchové, kteří jsou schopni nás provázet v tom středním světě, také budou pocházet právě odtud. Jakoby oni také cestují mezi tím středním a nižším světem. A ze středního světa se poté můžeme dostat do nižšího a z nižšího poté do vyššího světa, což už je, řekněme, takový vyšší level, a tam se obvykle ani šamané moc nevydávají, ani ti šamané, kteří stále dodržují tu původní nějakou tradici. A nicméně ve vyšším světě můžeme najít nějaké rádce, nějaké vize a můžou tam sídlit bohové a hrdinové. Zde je ještě naznačení toho, jak právě se dá postupovat skrze světy. Ze středního jdeme vždy do nižšího a až teprve z nižšího se dostáváme nahoru do vyššího. Obvykle do toho středního nebo ze středního do nižšího světa přecházíme pomocí spirály, jak uvádí třeba Wolf Ondruška ve své skvělé knize Jdi cestou šamanů. A skrze tuto spirálu tedy můžeme v podstatě sestoupit snadno do toho spodního světa. Můžeme si ji vizualizovat ve chvíli, kdy třeba jsme na nějaké vizualizaci skrze ono bubnování. A ona cesta mívá několik různých fází. Já jsem tady vypsala dva různé pohledy na tuto cestu. První z nich ji popisuje následovně. Popudy, nadšení, práh, rytmus, tělo, díky, práh a zpráva. Druhé popisuje cestu následovně. Naléhání duše, uvolnění, projít onou spirálovitou branou, totemové zvíře, dotazy, cesta zpět, poznámky a tanec uctění. Takže ten první způsob může být úžasný třeba pro různé léčení. Můžete tam vidět u obou způsobů, že nejprve je tam nějaké naléhání, nějaký popud, něco, co vlastně vám dává ten účel té cesty. Pak se přechází přes nějaký práh nebo bránu, takže to je ten liminární stav. A pak vlastně jedete
na tom koni nebo se spojujete s tím totemovým zvířetem a buď to se soustředíte na tělo a na léčení, nebo se soustředíte na nějaké dotazy na vědění. A následně je opět následující práh, ale před ním nebo po něm je určitě dobré nějakým způsobem poděkovat nebo uctít. Každý ten způsob uvádí jiný typ nebo jiný čas, jiné načasování toho poděkování. Já třeba preferuji poděkovat předtím, než se vydáváte zpátky přes ten práh. A samozřejmě nějaké poznámky, nějaká zpráva se vždycky hodí na závěr toho, abyste si v podstatě mohli zrekapitulovat, co se dělo. Nakreslit si to je obvykle jednodušší, než popsat si to. Nakreslit a poté popsat ten obrázek mě třeba vyhovuje nejvíce. No a potom se můžete k těmto poznámkám vracet, můžete si porovnat ty různé světy, jak vypadají. Obvykle se vracíte stále na velice, velice podobné místo. A takže s tím můžete potom dále hlouběji pracovat, můžete si jej i předkreslit a vždy potom do něj dotvořit jen to, co se zrovna tam odehrávalo, nebo která část toho světa zrovna vyvstanula nějakým způsobem více pro vás. Zde mám ještě několik různých zvířecích a totemových kruhů, které mám z různých zdrojů ve své knize Stínů. Určitě pracování nebo práce s totemovým zvířetem je velmi významnou součástí šamanismu, jelikož v těch původních kulturách ten totem byl vlastně úplně původní předek. A vlastně, když si vezmeme nějakou evoluci člověka, tak jsme se vyvinuli z nějakých jakoby a bytostí před námi nebo z nějakých třeba zvířat před námi a tito lidé právě nebo tyto kmeny právě předpokládali, že tím jejich předkem, předkem, tak genetickým přímo předkem v jejich představách bylo právě tento totem. Pro některé je to třeba larva, pro jiné je to želva, pro jiné je to vlk nebo medvěd. Jsou to opravdu různá, přerůzná zvířata. Mají samozřejmě spoustu různých korespondencí, korespondence se světovými stranami a s dalšími věcmi, jako jsou barvy, kovy, kameny, stromy a tak dále, nebo rostliny. Takže a také počasí třeba, takže existuje spousta různých korespondencí v šamanismu. Určitě se můžete do nich pustit, pokud by vás šamanismus nějak blíže zajímal. A pak zde mám ještě kvadranty. Při šamanismu se velice často používá nějaké vykuřování. V dnešní době my obvykle používáme bílou šalvěj anebo nějakou šalvějovou tyčinku, se kterou vlastně naladíme tu mysl na to, aby se dobře pracovalo, aby se dobře sestupovalo do toho spodního světa a pracovalo se tam na tom obvykle emocionálním léčení pro nás. A takže to je jeden z těch kvadrantů, nicméně pak existuje fyzický kvadrant, ve kterém se vykuřuje tabák, mentální kvadrant, ve kterém se vykuřuje sladká tráva a nakonec spirituální kvadrant, ve kterém se vykuřuje cedr. Takže tyto čtyři prvky nebo rostliny můžete použít k tomu, abyste se naladili na nějaký specifický právě, na nějakou specifickou oblast vašeho bádání a hledání právě v tom nižším světě. Bohužel se mi nepodařilo dohledat, jak tyto kvadranty souvisí se světovými stranami. Nicméně tyto mám já uvedené právě v mojí knize Stínů, ovšem bez těch světových stran. Na závěr zde mám ještě kamenný kruh a o tom jsem dělala samostatné video, takže vás na něj odkážu. A k němu jsem si ještě v mojí knize Stínů našla takovou malou poznámku o zaříkávacím kameni, která si myslím, že je také zajímavá pro šamanismus, který, jelikož tento zaříkávací kámen vlastně v šamanismu funguje místo čarodějnické hůlky a zaktivujete ho tím, že jej polijete. A je to vlastně předmět pro rychlá kouzla a pro podporu kouzel. Je to spíš předmět, který bude na nějakém, řekněme, oltáři nebo v daném třeba kamenném kruhu, spíš než, že byste s ním mířili na nějaké věci, jako třeba míříte s hůlkou. Nicméně má také svoji určitou magickou moc a nějaké své místo v šamanismu. Tak doufám, že jste si užili toto moje video o šamanismu. Já se vydávám občas na nějaké bubnovací
domácí cesty, ale není to úplně moje specializace. Nicméně určitě, pokud by vás šamanismus zajímal, tak se můžete podívat právě na Wolfa Ondrušku a Jít cestou šamanů. Můžete se podívat také na věci ohledně sejdru germánského, můžete se podívat na věci ohledně astrálního cestování, i to vám může pomoci společně s lucidním sněním, o kterém jsem já už také dělala video. A na závěr vám ještě určitě doporučím knížky od Harmonie Sajle o hedge witchcraftu, který také se určitými prvky právě šamanismu blíží, a také jsem o těchto knihách dělala video. Budu se těšit příště! Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.